Přeji pěkný den. Jsem moc rád, že jste se rozhodli spolu se mnou pustit do programu Zoner. Program Zoner je určen speciálně pro úpravu a správu fotografií. Toto úzké zaměření z něj dělá velmi silný nástroj. Ve srovnání třeba s programem Adobe Photoshop je poměrně jednoduchý a intuitivní. Adobe Photoshop slouží nejen k úpravě fotek, ale ke komplexnímu grafickému řešení a třeba i k návrhům tiskovin nebo webových stránek. Photoshop je mocný program, kde naprosto většinu funkcí nebudete nikdy potřebovat. Je snadné se v něm ztratit a velmi obtížně se s ním dá naučit zacházet. Prostě trvá to docela dost času. Se Zonerem se dá naučit rychleji a spolu se mnou to dokážete během několika hodin. Velkou výhodou je české rozhraní. Zoner je totiž program vyvíjený v České republice. Abychom ji ale jenom nechválili, tak má i svá omezení. Především neumí pracovat s vrstvami, což jej předurčuje jen k základním úpravám s lehčími a jednoduššími retušemi. Pokud byste chtěli montovat více fotografií a dělat profesionální a špičkové retuše, tak budete přeci jenom muset sáhnout po nějakým robustnějším řešení, než je Zoner. Stejně tak algoritmy nejsou úplně dokonalé a rychlé, jako je tomu třeba ve zmiňovaném Photoshopu. Pro drtivou většinu fotografů však bude Zoner zcela ideální a naprosto postačující nástroj. A pokud vaše požadavky časem přesáhnou jeho možnosti, tak vše, co se zde naučíte, využijete i v jiných, sofistikovanějších programech. Důležité je to, že Zoner je cenově dostupný všem a dá se sehnat za přibližně 1500 Kč, což je 10x menší cena, než je cena Photoshopu. Cílem tady toho kurzu není vám vysvětlovat jednu ikonu po druhé a nebudu vám vysvětlovat, k čemu ty ikony slouží. To by vám bylo k ničemu, to si můžete přečíst z nějakým manuálu. Mým cílem je vám ukázat konkrétní postupy při úpravě fotografií, jak řešit konkrétní problémy. Třeba jak fotografii zesvětlat, když je tmavá, jak srovnat barvy, jak stmavit jenom část fotky, či jak vyretušovat z fotky nějakou věc, kterou si tam na fotce nepřejete mít. Ukážeme si i, jak upravovat portrétní fotografie, no a jak pracovat s formátem RAW. Problémy, s kterými se všichni fotografové setkávají, jsou totiž identické. Všichni řešíme pořád dokola ty samé věci. No a nemusíte být zrovna odborník na počítač či specialista na grafiku. Nemusíte ani dokonale znát všechny funkce programu Zoner. Přesto budete umět všechny tyhle ty problémy vyřešit. Nechci tedy dělat nějaký nutný tutoriál, nějaké nudné snímání obrazovky, ale zábavný online kurz, kde budeme řešit konkrétní postupy konkrétních problémů. Občas také zmíním nějaké klávesové zkratky. Doporučuji, abyste si je vypisovali a zapamatovali, protože vám to může několikanásobně urychlit práci při úpravě vašich fotek. Opravdu se je vyplatí používat. Pojďme ale tedy rovnou na věc. Dnes se spolu podíváme na prostředí programu Zoner. Ukážeme si, že se skládá ze 4 základních modulů. Každý z těchto modulů slouží k něčemu jinému. Tématem dnešního prvního dílu je modul Správce souborů. Já sám používám k úpravě fotografií primárně Adobe Photoshop, ale jsou prostě věci, které raději dělám právě zde v Zoneru. A správa fotek je právě jedna z těchto věcí. Ukážeme si, jak můžete fotky třídit, kopírovat, vyhledávat, filtrovat, či třeba i hromadně přejmenovávat. Také se podíváme na to, co je to EXIF a k čemu je dobrý. Uvidíte, zda vám bude tento správce vyhovovat tak, jako vyhovuje mně. Budeme pracovat se Zonerem verzi 16, ale tyhle ty principy, které si budeme dnes ukazovat, jsou ve všech starších verzích stejné. Nyní tedy přepínám na svou obrazovku a jdeme na věc. Vítám vás poprvé v programu Zoner Photo Studio 16. Pokud pracujete s nějakou starší verzí Zoneru, je možné, že tady to výchozí prostředí vypadá trošičku jinak.
Co ale budou mít všechny zonery stejné, je to, že se v nich dá pracovat se 4 různými moduly. Je dost dobře možné, že ty moduly nyní nevidíte a máte je schované. Stačí, pokud dojedete myší doprava nahoru, tak jako vidíte u mě, a hned se vám tam objeví 4 základní moduly. Modul správce, který slouží pro zpracovávání, kopírování, třízení a přejmenovávání fotografií, plus pro nějaké další akce. Modul prohlížeč, ve kterém si fotografie můžeme prohlížet a spouštět do krásných prezentací. Modul editor, ve kterém budeme upravovat naše fotky. Tenhle ten modul slouží primárně k úpravám fotografií ve formátu JPEG. Budeme je tam jak upravovat, tak i retušovat pomocí třeba klonovacího razítka. A poslední modul RAW, který slouží především k úpravě snímku ve formátu RAW. Ve své podstatě, pokud fotíte do RAWu, tak tady v tom modulu si nastavíte všechny jezdce, parametry, kontrast, jas, expozici. Potom uděláte z vašich RAWů JPEGy a ty JPEGy můžete následně ještě otevřít v editoru a například jim dodat rámeček a nebo nějaké texty, a nebo třeba i ty retuše se pak už dělají v JPEGu. Takže já vás tady vítám tady v tom rozhraní, které si můžete hodně upravit dle své libosti, a já vám rovnou ukážu, jak na to. Nově má 16 v sobě tyhle ty 4 volby nahoře. Pro nás je zajímavá především ta volba průzkumník, tuhle tu volbu průzkumník, totiž když aktivuju, tak najednou uvidíte prostředí, který je výchozí pro 15, 14 a podobně. Drobné odlišnosti tady budou pořád, ale v práci nás to nebude některá komezovat, protože ty funkce, které budu ukazovat, jsou i v těch starších verzích. Já jsem tedy zvyklý na ten vzhled typu průzkumník, nikoliv na ten vzhled typu náhled, tak jej pojďme rovnou aktivovat a můžeme pracovat tady v tom vzhledu průzkumník. Asi jste si už všimli, že vlevo je něco jako strom, struktura souborů a třeba oblíbených složek. Já složky typu obrázky podobně vůbec nepoužívám, tak si je takhle můžu schovat. Za to mám pro vás připravený fotografie na svém výměnném disku s písmenkem H a vidíte, že takhle si to můžu rozbalovat a dostávat se do těch dílčích složek, kam zrovna potřebuju. Když na tu složku kliknu, tak se mi její obsah objeví zde vpravo. Můžu opět buď to tady vlevo kliknout dost na složku a vrátit se pak zase zpět, anebo můžu přímo tady dvojklikem se dostat do složky tam, kam potřebuju. A tady už mám jednotlivé obrázky. To samé by šlo dělat samozřejmě v tom vzhledu náhled, jen tady ty obrázky vidíte trošičku větší, což může být třeba dobré při třízení fotek, že máte rychlou představu o tom, jestli je fotografie ostrá nebo rozmazaná. Vrátím se tady zpět do průzkumníku. To, zda tady máte vedle sebe 3, 4, 5 fotek, záleží i na rozlišení vašeho monitoru, který používáte. Každopádně, když najdete náhranu mezi jednotlivými panely, tak se vám změní kurzor myši, stejně jako mě, a můžete si zvětšovat či zmenšovat ty oblasti, které potřebujete. Panelu, který je zde vpravo, se říká panel informací. Buď to si jej můžete přímo schovat tak, že tady kliknete na maličkou nenápadnou šipku zcela vpravo a znova kliknutím na tu šipku je otevřít, a nebo ho najdete kdykoliv v menu. Kdyby se vám někdy někam ztratil, tak tady v menu zobrazit a je to tady ten panel s informacemi. Můžeme se ho tedy schovat tím, že ho odškrtnem, a zase zobrazit třeba tu dima. Je jedno, kterou volbu použijete. Stejně tak ještě můžeme i ten strom vlevo v menu, jmenuje se navigátor, můžeme ten navigátor schovat, no a nebo zase zobrazit. Za chviličku si budeme ukazovat kopírování souborů, přejmenovávání a jejich přesouvání. A v tu chvíli je možné si zobrazit 2 průzkumníky. Tady tomuhle tomu se říká průzkumník. Stačí použít tady ty ikonky a můžete mít 2 průzkumníky nad sebou. Pak se totiž mnohem snáš takhle přesouvají fotky z jedné složky do druhé. Ale jde to i jinak. Nebo ještě 2 průzkumníky vedle sebe, jde o to, co vám bude vyhovovat. Klidně si vystačíme jenom s jedním. Nevím, jak máte velké rozlišení, velké monitory, tak ať se nám dobře pracuje.
Když si přizpůsobíte vzhled tomu, co se vám líbí, budete s ním spokojeni, tak je docela fajn si ten vzhled uložit. V menu nastavení můžete uložit tady to nastavení. Když se vám někdy v budoucnu rozhodí velikost těch oken a stát se to prostě může, tak si ho prostě jenom načtete. A nebo se samozřejmě můžete kdykoliv vrátit do výchozího nastavení. Když vyberu to výchozí nastavení, musel bych zavřít zoner a otevřít zoner a otevřel by se mi přesně v tom stavu, v jakém byl ve chvíli, když jsem ho otevřel poprvé. Zoner se snaží být inteligentní, za uživatele, ale já si myslím, že vy jste dost chytří a některé jeho funkce nebudete potřebovat. Konkrétně tím myslím automatické zálohování fotografií. Pokud provedete jakékoliv změny na jakékoliv fotografii, tak Zoner ji automaticky, aniž vy byste o tom věděli, zálohuje. Což je možná zajímavá funkce, protože se kdykoliv můžete vrátit k originálu, když třeba tu fotku zkazíte a nebo ji smažete nebo něco, ale potíž je v tom, že to zabírá dost místa na disku a nemáte to pod kontrolou. Já si myslím, že zálohu dat a zálohu fotografií po dnešní lekci všichni hravě zvládnete a bude lepší, když to budete mít pod kontrolou, než aby vám Zoner něco někam ukládal, aby se pořádně nevěděli co a kam. Ta funkce se zapíná, respektive vypíná v nastavení. Žádám opět nastavení a tentokrát vyberu možnosti. Je tu spousta možností, jak nastavit program, spousta strašně moc věcí, které prostě nebudete nikdy k úpravě fotek potřebovat. Jediná funkce, která nás nyní zajímá, se nachází v záložce záloha originálu. Tady, když tu záložku vyberete, tak buď to mu můžete říct, kam vlastně má ty originály zálohovat, aby vám třeba nezabíral zbytečně místo na systémovém disku, můžete mu vybrat klidně jiný disk nebo jinou složku, a nebo to, co udělám já, tak v tuhletu chvíli úplně vypnu to automatické zálohování. Já mám totiž dobrý zvyk a myslím si, že je fajn, abych ho naučil i vás, ty fotografie i hned po stažení do počítače si ještě zazálohovat a mít je k dispozici do té doby, než se rozhodnu, že potřebuju udělat třeba místo na disku, pak je už mažu. Takže potvrdím tlačítkem OK. No a pojďme se podívat na to kopírování a přesouvání. Ono to bude hodně podobný klasickému průzkumníku ve Windows anebo jinému správci souboru. Dnešek bude tak trošičku možná pro některé jednoduchý, ale na druhou stranu toto je třeba podchytit a pokud by někdo z vás toto neuměl, tak by se nám se Zonerem velmi špatně pracovalo. Proto prosím trošku o trpělivost a pokliže tohleto ovládáte a chtěli byste se hnedka rychle pustit už do těch úprav fotografií, tak si případně pusťte druhý díl. Ještě než vás naučím kopírovat, tak abych vám řekl úplně vše, tak tady v menu ještě najdete nějaký zajímavý funkce, zejména funkce vytvořit, přes které se dělají HDR fotky anebo panoramata. Tady s těma věcma se budeme hrát v dalších dílech, čili budeme se do toho správce vracet i z jiných důvodů, než kvůli editaci, kopírování souborů. Pak, když chcete vybrat více souborů najednou, protože třeba chcete více jich smazat anebo více jich někam přesunout, tak můžete použít klávesu Ctrl. Stisknete-li Ctrl, tak pak stačí klikat na ty soubory, které chcete vybrat a vidíte, jak tady hezky vybírám každý druhý. Pak Ctrl pustíte a můžete zmáčknout třeba tlačítko Delete. Pozor, Delete maže. Když zmáčknu Delete, tak se mě Zoner ještě radši optá, jestli opravdu chci všechny ty vybrané soubory smazat. Pak, když kliknu Ano, tak už o ně přijdeme. Tím pádem dávám Ne. Stejně tak, když bych ty soubory chytl levým tlačítkem myši, musím kliknout na některý z těch vybraných, tak je můžu někam skopírovat. Vlevo si můžu vybrat složku, když se někde zastavím, tak se mi ta složka otevře. A stačilo by pustit levé tlačítko myši a ty fotky by se mi tam, ale teďka pozor, přesunuly. Jo? Vidíte, jak pod tím kurzorem mě ukazuje šipku a píše přesunout. Přesunout znamená, že prostě odsud zmizí a objeví se v té nové složce, kterou mu teďka vyberu. Pokud bych je chtěl skopírovat, což znamená, aby mi zůstaly i tady, i v té nové složce, kterou mu vyberu, abych si opravdu vytvořil tu zálohu, tak bych musel k tomuhle tomu stisknout klávesu
Control. Když jsem ji zmáčkl, tak jste viděli, že se šipka změnila na plus a slovo přesunout se změnilo na kopírovat. Jakmile Control pustím, tak zase je tam ta funkce přesunout. Celou dobu, co tady teďka takhle povídám, tak mám zmáčkle levé tlačítko myši. Pojďme si tedy ukázat rovnou, jak si můžete udělat tu zálohu. Kliknu někam mimo fotky, tím si je odeberu. Najdu si složku, ve které se v tuhle chvíli nacházím, to je tato modře označená. A pravým tlačítkem buď to přímo na té složce tady v panelu navigace, anebo někde tady v prázdném prostoru. Když zmáčknete pravý tlačítko, můžete vybrat nová složka. Nazveme si ji záloha. Enterem potvrdíme. A vybereme pár fotek, třeba jen ty papoušky, anebo víte co, za zálohem si radši všechny. To je dobrý zvyk, zazálohovat si všechny. Když chcete vybrat všechny složky, teda pardon, všechny fotky, tak nejrychlejší způsob je označit si první, stisknout klávesu Shift a označit poslední. Automaticky se vám vyberou všechny ty fotky mezi tou první a poslední. To kouzlo ale funguje jenom tehdy, když držíte klávesu Shift. Ty fotečky levým tlačítkem myši vezmu a buď můžu přímo tady nad tu složku záloha, anebo bych klidně mohl i potom tady doleva na tuhletu složku záloha. Pakliže je chci skopírovat, nezapomeňte stisknout Ctrl. Teď pouštím nejprve levé tlačítko myši a teď můžu pustit ten Ctrl. Vidíte, že Zoner kopíruje, mám tady jenom k tomu takovej maličkej postřeh. Starší verze Zoneru kopírujou a přesouvají neskutečně pomalu. 16 se v tomhletom hodně zlepšila. Když jsem potom potřeboval pracovat s opravdu velkým množstvím data fotek, tak jsem radši volil třeba Total Commander, což je správce souboru. Ale 16 už to má vychytaný, takže ta už je v tomhletom v pohodě. Koukneme se do té složky záloha. A vidíte, že všechny fotečky tu máme zazálohovaný. Pokud tedy tyhle ty fotky nějakým způsobem, tyhle ty originály změním a upravím a prostě se mi to nebude líbit nebo s nimi něco provedu, tak ta záloha je vždycky najdu. Ještě je tu jedna možnost, jak vybírat více fotografií najednou. Já ji mám docela rád, tak vám ji ukážu. Kliknete někde mimo, stisnete levé tlačítko myši a ono vám to začne kreslit takovýhle obdélník. A vidíte, že všechny fotky, kterých se ten obdélník dotkne, tak se vyberou. Takže teď vybereme druhý a třetí řádek. No, prima, funguje to skvěle. Teď už hravě zvládnete kopírovat, přesouvat, mazat a třídit fotografie. Poslední, co se vám může hodit, je jejich přejmenování. Můžete chtít často přejmenovat jen jednu, anebo hned více fotek najednou. Pakliže potřebujete přejmenovat jednu, tak si na ní klikněte, třeba tady na tu nevěstu, a pak klikněte ještě jednou přímo na ten název. Vidíte, že se nám název zaktivnil a já si můžu tu fotečku přejmenovat třeba na nevěsta a enterem potvrdím. Vidíte, že se nám rovnou zařadila abecedně hnedka na konec. Může se stát, že budete potřebovat přejmenovat všechny fotky, tak pojďme si je tedy všechny vybrat. Klikneme na první, stiskneme Shift, klikneme na poslední. Také byste mohli použít klávesou zkrátku Ctrl A, tam by byla ale drobná nevýhoda, vybrala by se nám i do toho ta složka záloha. Já tedy to ukážu, čuknu takhle mimo, Ctrl A, tím jsem vybral úplně všechno, včetně té složky, pokud tam tu složku nechci, tak stačí stisknout klávesu Ctrl a kliknout na ní, tím ji z toho výběru zase odendám. Klávesová zkrátka Ctrl Shift Q vás přesune do hromadného přejmenovávání souboru. Musíte zdržet Ctrl Shift a do toho kliknout na písmenko Q. Hromadné přejmenovávání souboru je tedy před váma. Zde si můžete zaškrtnout, zda chcete uložit obrázek do stejné složky, nebo zda ty nově nazvané fotky chcete mít někde jinde. A tady si zaškrtneme, že chceme, aby se ty fotky přejmenovaly. Budou se jmenovat třeba dovolená. No a protože se nemůžou všechny fotky jmenovat stejně, protože každá fotka musí mít v jedné složce originální název, tak za to dáme ještě nějaké počítadlo. Jo? Tady si to rozbalíme a přidáme počítadlo. Tak.
Ještě si můžeme definovat, že začátek počítadla bude jednička, půjde to po jednom kroku a těch fotek je tam víc, tak budu chtít, aby mělo to počítadlo dvě číslice. Vždycky, když si nejste jistí, tak tady vpravo vidíte, jak se ta fotka bude nově jmenovat. Tady je ten její původní název. Použijeme na všechny fotky, které jsou ve výběru. A vidíte, jak se nám všechny krásně přejmenovaly dovolená 1 až dovolená 12. Přitom přípony DNG, JPEG, CR2, tak ty přípony zůstaly stejné. Skvělé! Nyní už umíte fotky kopírovat, přesouvat i zálohovat. Už se vyznáte v modulu správce. Ten však má ještě mnoho dalších možností. Jedna z nich je popis a následné filtrování fotografií. To má své výhody i nevýhody. Popisovat všechny fotky pomocí tzv. Klíčových slov je časově docela náročné. Jde tedy o jakousi časovou investici. Pokud pak ale potřebujete nějaké fotografie vyhledat, je to věc k nezaplacení. Můžete hravě vyhledat třeba všechny fotky, na kterých je vaše maminka a stačí vám k tomu dvě kliknutí. Pokud jsou fotografie popsané, je to opravdu fofr. Pokud fotografie popsané nejsou, je to otázka dlouhých minut, kdy budete brouzdat po vašem PC, otvírat složku za složkou a hledat. Je tedy jenom na vás, zda budete fotografie popisovat a věnovat jim čas při jejich stažení do počítače a úpravě, nebo zda budete raději čas investovat do toho zdlouhavého vyhledávání později. Já jsem osobně zvolil tu druhou variantu a fotky tedy nepopisuji. Jsou ale mezi vámi určitě ti, co mají rádi ve svých věcech pořádek a tahle ta možnost, kterou vám nyní představím a ukážu, s kterou vás seznámím, bude pro vás k nezaplacení. Nyní vám ukážu, jak přímo tady v modulu správce v programu Zoner si můžete fotečky různým způsobem označovat. Ono je to dokonce už podle ikonek vidět, že tady některé fotky, tyhle ty čtyři, mají nějaké hodnocení 5. Pojďme se na to rovnou podívat, jak se to dělá. Vyberete fotku a můžete jí přiřadit určité informace. Ty informace lze nejsnáz přiřadit tady v panelu informací. Vidíte, že když vyberu nějaké číslo, tak se mě rovnou přímo na té fotce objeví. Stejně tak, když vyberu nějakou barvičku, tak i ta barvička se tam objeví. Jaké to má výhody? No, řekněme si, že máte hodně fotek z dovolené. Budete si je prohlížet, na to bude asi lepší ten modul náhled, takže kliknu na modul náhled. A podle toho, jak se vám ta fotka líbí, tak jí přidáte nějakou konkrétní číslici. Ta se mi moc nelíbí, tak jí dám jednotku. Tady ta vypadá rozmazaně, tak jí dám taky jedničku. To je jakože málo. Tadle je ostřejší, tak pojďme jí dát trojku. Tadle ta fotka vypadá pěkně, tak jí dáme rovnou 5. Tyhle ty už máme nějak ohodnocený, tak je necháme a takhle se dá pokračovat dál a dál. Pokud máme vybráno více fotek pomocí kontrolu nebo shiftu a zmáčkneme trojku, tak se ta trojka přiřadí jen té poslední vybrané. Pak, když byste chtěli ohodnotit více fotek najednou, tak tomu musíte využít ještě jinou funkci. To vám ale ukážu za chviličku. A jakou tedy má toto číslování výhodu? Nyní si můžeme říct, já se vrátím zpátky do průzkumníku, že chceme tady v té složce vyfiltrovat jenom fotky, které mají hodnotu 3 a více. Má to pro nás tu ohromnou výhodu, že si prostě takhle určíme, které fotky z dovolené se nám líbí a které ne. A podle toho si potom uděláme filtr a ty pěkné si můžeme skopírovat, že s nima chceme pracovat dále a ty ošklivé třeba můžeme smazat. Pokud si tedy budete přát vyfiltrovat fotografie, které mají nějakou hodnotu větší než nebo rovnou něčemu či menší než, tak zde v menu organizovat a filtrovat zobrazení. Teď už jenom zadáme, co chceme filtrovat. Pokud byste hledali jen soubory s nějakou příponou, třeba všechny soubory s příponou JPG, tak byste smazali poslední hvězdičku a napsali byste JPG. Nám ale je jedno, jakou příponu ten soubor má, jestli to je JPG nebo jestli to je RAW. Takže vrátím zpátky hvězdičku. Můžete hledat fotky, které byly nafoceny
v nějakým konkrétním období, třeba který byly nafocený pouze 29.11. Stačilo by tady nahoře zaškrtnout a pak mu ještě říct, že chcete, aby ta fotka splňovala kritérium datum a buď to zadáte kolik posledních dnů, anebo konkrétní den, kdy měla být ta fotka nafocená. A on by vyfiltroval jen ty fotky, které splňují toto kritérium. Všechna ta kritéria, která si zde zaškrtáme, se tedy sčítají. Kdybych tady měl napsaný hvězdička.jpg a zároveň bych měl zaškrtnuté datum a velikost, tak by mě našel jen ty fotky, které jsou s příponou JPG a zároveň byly nafocený 29.11. Tak já opět vrátím zpátky, že chci všechny soubory, filtr podle data dám pryč, stačí odškrtnout tady nahoře. Vidíte i další možnosti podle velikostí, podle poznámek, podle klíčových slov, to vše si ještě za chviličku ukážem. Podle toho, jaký mají clonový číslo, byste dokonce si mohli vyhledat fotky, které mají clonové číslo nejméně 5,6 a tak dále. Takže těch možností to je opravdu hodně. Já se vrátím tady do panelu poznámky, protože když ho zaškrtnu, tak vidíte, že můžeme zobrazit všechny fotky, které mají nejméně hodnocení 3. Dám OK. No a funguje to skvěle. Ty jedničky a dvojky nám odsud zmizely. Kdybych se nyní rozhodl, že z té dovolené přece jenom chci mít těch foteček ještě trošku míň, že je toho hodně, tak jednoduše zase najdu ten filtr, organizovat, filtrovat a řeknu mu, že chci, aby ta fotka splňovala 4 a vejš. A už nám zůstaly jen všechny, které měly 4 a vejš. Ty ostatní fotky se nesmazaly, oni tam v té složce pořád jsou, pouze nám v tuhletu chvíli zobrazuje zoner jen ty fotky, které splňují ten náš filtr. Můžeme buď toto filtrování zrušit pomocí tady toho tlačítka, anebo pomocí tohohle toho tlačítka změnit. Nebo přes to menu, jako jsem dělal prve. Klidně mu teď můžu říct, že chci fotky, které mají nejvíce 3. A to jsou ty, které jsme si označili, že se nám moc nelíbí. Klidně si je teď můžu vybrat. Ťuknu na první, přes shift na tu poslední a tlačítkem delete by všechny tyhle ty špatné fotky vymazal. Tak já doufám, že mi je rozumět. A ještě tady k tomuto tématu zmíním možnost u těch fotek zadat i třeba jejich název. Tady to je svatba radnice Plzeň. Mohli byste si je popsat. Bla, bla, bla. Toto má výhodu v tom, že vy pak můžete vyhledávat na disku třeba všechny fotky, které mají v popisu hory. No a on vám potom počítač během chvilky vyplivne všechny fotky, kde jste si do popisu napsali hory. To je docela zajímavý, že jo? Stejně tak můžete používat místo složitých popisů a názvů i takzvaná klíčová slova. Zobrazíte je pomocí ikonky K. Jinak pro ty z vás, kteří máte třeba starší verzi Zoneru, tak tady ty klíčové slova hledejte někde v tomto místě. Hledejte tu ikonku K a oni se vám pravděpodobně neobjeví takhle vpravo, ale tady dole. Tak se nelekejte, princip je úplně stejný. Kdybyste měli nějaký problém s tímto najít, tak mi napište na fórum. Vždycky všechno potom najdete i ve velkém menu. Vidíte informace a tady můžete si otevřít panel klíčových slov i tímhletím způsobem. Když byste chtěli filtrovat ve starších verzích, tak přímo tuto ikonku najdete taky někde v těchto místech, ale stejně tak můžete i přes to velké menu. Takže klíčové slova. Klíčové slova jsou tedy určitý předdefinovaný, ale můžete si samozřejmě přidávat pomocí tlačítka plus i svoje vlastní klíčová slova. Vyberte tedy klíčová slova, která odpovídají vaší fotce. Tady konkrétně téhleté by mohl odpovídat třeba syn. Dost možná by to mohl být i portrét. A bylo to na dovolené. A teďka tažením pomocí levýho tlačítka myši ty klíčové slova můžu takhle na tu fotku přetáhnout. Všimněte si, že se objevila ikonka K a když se na ní zastavím, tak mi dokonce píše, jaká klíčová slova má ta fotka přiřazená. Já ještě to samé provedu tady s tou druhou fotkou. A i tato fotka má už přiřazená tato 3 klíčová slova. Zrušíme si filtrování, ať vidíme všechny fotky.
A pojďme se teďka podívat, jak funguje vyhledávání pomocí klíčových slov. Organizovat, filtrovat zobrazení, necháme opět všechny soubory, hvězdička, tečka, hvězdička znamená všechny. V tuhle tu chvíli nás už nebude zajímat hodnocení, takže tady tenhle ten filtr vyhodíme pryč, ale zajímají nás tahle ta klíčová slova a chci najít fotky, všechny fotky mého syna. Že klíčové slovo syn můžeme i přidávat, aby splňovali buď jen jedno z těch klíčových slov, anebo je nutné, aby splňovali všechna klíčová slova. Dokonce je tady možná i negace, to znamená všechny fotky, kde syn není. To znamená, že bych dal syn a tady bych dal ani jedno. OK. No a podívejte se, krásně se mě vyfiltrovali. Kdybych neměl vybranou tuhle tu složku, ale měl bych vybranou jinou složku, tak i tak by to dokázal Zoner samozřejmě najít. Důležitý je, že jsme ale ty klíčové slova, tyhle ty všechny vlastnosti přiřadili těmhletěm originálům a tam, kde je záloha, tak už podle ikonek poznáte, zrušíme filtrování, že tam ty klíčové slova samozřejmě přiřazený nejsou. Proto jsme ale tu zálohu tvořili, aby jsme někde měli ty fotky netknutý tak, jak jsme si je stáhli do počítače. Poslední, co zbývá, tak si ukázat, jak přiřadit hromadně ty hodnoty. Stačí si vybrat ty fotky, které chcete hromadně editovat. Pojďme teda vybrat tady tyhle ty dva papoušky. A informace, tady taková zázračná věc, hromadné přiřazení informací. Já ji vyberu. A vidíte, že všem můžeme zadat stejný název, takže třeba papoušek. Autor té fotky, ani nevím, jestli jsem já nebo manželka, tak já napíšu Cvrčkovi. Copyright, popis, můžeme všem všechny tyhle ty věci, ale co jsem vám chtěl ukázat, tak všem můžeme dát hodnocení 4. No a protože jsou papoušci zelený a ta fotka je dozelená, tak jim klidně můžu dát třeba i zelenou značku, až pak někdy budu potřebovat najít zelenou fotku, protože třeba budu chtít zelenou fotku na své webovky, tak si to zase můžu urychlit to vyhledávání. Dáme tlačítko použít. No a všimněte si, že všem se najednou přiřadila zelená barva i hodnota 4. A když najdu na ty informace, tak se jim přiřadil i název papoušek a že autorem té fotky jsou Cvrčkovi. Takže přesně takhle funguje filtrování a třízení fotek. Ještě tady mám pro vás dneska jednu takovou vychytávku, i když nevím, jestli to je vychytávka nebo zábava na dlouhý zimní večery. Vy ale vašim fotkám můžete přiřazovat GPS souřadnice. Většina mobilů a už i některé kompakty i zrcadlovky to dělají automaticky hned při focení fotky. Prostě mají sobě GPS lokátor a přímo do fotky, do exifu napíšou, kde byla vyfocena. Pojďme se podívat, jak na to. Čuknu si na fotku a můj fotoaparát to neumí, proto musím GPS souřadnice zde v menu informace GPS, přiřadit GPS údaje, musím ty souřadnice dodat sám. Musíte být také ale na internetu, aby se vám mohly objevit mapy.cz. Moje fotka byla vyfocená poblíž Hojsovy stráže, tak napíšu Hojsova stráž. Už se to objevila. Konkrétně to bylo někde tady v té lokalitě. Stačí tedy zmáčknout tlačítko GPS a teďka kliknout dvakrát do mapy. Zanese se vám tam místo, kde byla fotka vyfocená a vlevo se vám automaticky přepíšou zeměpisná šířka se zeměpisnou délkou. Tlačítkem aplikovat potvrdím. Všimněte si toho, že tady se objevila taková ikonka globusu. Moje fotka už má přiřazený GPS souřadnice. Jsou zapsaný v JPEGu, v EXIFu. No a stejně tak, jako jsme filtrovali předtím podle různých věcí, tak samozřejmě můžeme filtrovat i podle těchto souřadnic. Organizovat, filtrovat zobrazení. Klíčové slova mě teď nezajímají, ale zajímají mě GPS údaje. A třeba bych chtěl najít fotky, klikl jsem na z mapy, protože neznám přesně souřadnice železní rudy, tak si napíšeme železná ruda. Opět kliknu na GPS, abych mohl vybrat to místo. Vždycky se ta mapka trošku
Ne, ale opravdu se vybrala železná ruda, jak se můžete přesvědčit. Její souřadnice se hodily sem dolů. Tlačítkem OK potvrdím. A zajímají mě všechny fotky, které se nachází v okolí železné rudy do vzdálenosti maximálně 30 km. Tak, to jsem sám zvědavý. Ano, našlo mi to tady dvě fotky. Jednu jsem přiřazoval s vámi, jednu jsem si cvičně přiřazoval před chviličkou a obě dvě fotky mi to dohledalo. Docela dobré, že? Dnes se nás čeká poslední věc. EXIF. Do konkrétních úprav fotografií se pustíme v druhém dílu. Na jeho konci už budete umět všechny základní úpravy fotografie. Nyní ale ještě onen EXIF. Ten vám totiž bude hodně dobrým služebníkem. Již při vzniku fotografie ve vašem fotoaparátu je ke každé fotce připojená jakási textová informace. Jak byla fotka pořízena? Kdy? Jakým fotoaparátem? Jaké bylo clonové číslo a expoziční čas? Jaké bylo ISO? A jak jste měli nastavení vyvážené bílé? A také je tam spousta dalších drobností a zajímavostí. Tahle ta textová informace je nazývána EXIF. Pro fotografa to má především tu výhodu, že může díky EXIFu na počítači zkoumat, proč se mu jeho fotografie třeba nepovedla, no a nebo naopak, proč se mu povedla. Je celá fotka rozmazená? Stačí se kouknout do EXIFu a zjistíte, jaký čas byl nastaven. Pokud půl vteřiny, tak už víte, proč je celá rozmazená a kde jste udělali chybu. Pokud z EXIFu zjistíte, že jste měli hodně přiblíženo, tedy třeba ohnisko na 200 mm, no a měli jste k tomu čas 1/50, tak už jste taky pravděpodobně odhalili důvod, proč fotografie není zcela ostrá. EXIF vám tedy kdykoliv, k jakékoliv fotografii řekne, jak byl nastaven fotoaparát. EXIF lze kdykoliv i editovat, no a nebo třeba smazat. To tehdy, když chcete fotku zveřejnit někde na internetu a nechcete ukazovat, jak jste měli nastavený fotoaparát. Pojďme se nyní podívat, jak se s tím EXIFem konkrétně pracuje v Zoneru. Všechny informace o fotografii, pokud je některý program nebo vy již nesmazal, jsou uloženy v EXIFu. V Zoneru jej zobrazíte tak, že si otevřete jednoduše panel informací. Když kliknete na kteroukoliv z fotek, tak tady vpravo uvidíte všechny informace o té fotce. Tak například u této nevěsty už víte, že byla focená na ISO 100, jednou dvousetinou, clona byla na hodnotě 9, dokonce přesně jaká byla ohnisková vzdálenost a tady je dokonce napsán název objektivu. To všechno váš fotoaparát umí. Jsou ale v EXIFu i další věci, například vyvážení bílé, to jestli byl použitý blesk, tady sice píše, že blesk použitý nebyl, ale to jen z toho důvodu, že ten blesk byl odpalovaný na dálku a ten fotoaparát to ani nepoznal. Ale co je docela hezký, ale to už záleží na tom, jestli tu informaci poskytuje váš objektiv, že jsem stál 3,8 metrů daleko od toho objektivu. Takže ten EXIF na vás napráší naprosto vše. Pokud byste někdy chtěli EXIF u svých fotek smazat, tak zase stačí vybrat fotky, u kterých tak chcete udělat. Já to smažu jen u této jedné. Menu informace, operace s informacemi a můžete buď to odstranit informace, anebo pak, když chcete úplně všechno, tak dejte odstranit datové bloky. Všechny je tady zaškrtněte, když by stačilo jen ten EXIF, ICC profil a tak dále, to byste mazat nemuseli, ale když to tak udělám, tak se ta fotka úplně vyčistí a bude bez všech informací. Všimněte si, když ji znova vyberu, že najednou tady vpravo už mám pouze velikost souboru a velikost té fotky v pixelech. 24-bitová hloubka znamená, že ta fotka má těch 16,7 milionů barev, ale o tom budu mluvit, myslím, v 8. díle. Zmizely ale i její popisky. Zmizely klíčová slova, hodnocení, prostě úplně všechno. Takže takhle jsme odstranili úplně všechny data a vy se nemusíte bát, že někdo vám skopíruje nebo získá vaše třeba cenné informace. Tak, pro dnešek toho bylo až. U příštího videa se ponoříme již do úprav fotek. V editoru si ukážeme konkrétní postupy, jak oříznout fotografii v daném poměru, jak narovnat křivý horizont a kolinearitu, jak fotografii zesvětla či stmavit. Podíváme se na křivky, jak se s nima pracuje a
také jak mít na fotografii krásné a živé barvy. Pokud vám kdykoliv nebude cokoliv jasné, pokud máte jakékoliv dotazy třeba už k dnešnímu dílu, tak neváhejte využít naše fórum. Moc rád vám na vše zodpovím. Mějte se krásně a budu se těšit u druhého dílu na viděnou.